Tomáši, začněme bilancováním. Jak byste zhodnotil tu uplynulou sezónu? Hodnotíte ji úspěšněji než tu minulou? Tak byla to sezóna, kde se Sparta opět prezentovala po dlouhé době v Evropě, kde si myslím, že jsme odehráli důstojnou roli, ale stejně tak nám ukázalo, jaké máme deficity, čili nejenom tyto zápasy v Evropě, ale i třeba v zápasech se Slaví, čili to je, co se týká mezinárodní scény, řekněme, co se týká naší ligy, tak tam jsme splnili jenom, dá se říct, ten náš minimální cíl v té naší postupné cestě další krok kupředu, a což bylo skončit lépe než minulou sezónu, čili opět ta příští sezóna pro nás bude strašně důležitá, protože Sparta po dlouhé době bude bojovat o Ligu mistrů a stejně tak ten další krok na naší cestě už je, dá se říct, jasný, a to bude boj o titul. Jak velké změny v kádru do té příští sezóny plánujete? Máte po případě už vyhlídnuté nějaké posily a na jaké posty by měly být? Tak plán s trenérem už máme dlouho daný, a ať už je, co se týká jednotlivých konkrétních hráčů a i postů, kde chceme a potřebujeme být třeba silnější, čili momentálně jednáme, ať už hráči z kluby, ale momentálně pro vás nemám žádnou zprávu nebo oznámení. Máte pro mě zprávu ohledně Adama Hloška v tom, že co říkáte na to, jak jeho hodnota teď letí raketově vzhůru, zajímají se o něj velké kluby, tak jak těžké bude ho udržet a je to stále vaší hlavní prioritou, aby zůstal ve Spartě? Tak já už jsem to zmiňoval hodně zpět, že pro nás je prioritou, aby Adam zůstal, a já mám samozřejmě velkou radost z Adama, jak roste, jak vám roste před očima, čili, ale není to jenom o Hložanově, já mám, vlastně když se podíváme na ty ostatní mladý kluky, co máme v kádru, a protože je to Vitík a Karabes, nebo mladý Láďa Krejčí, Souček, Polidar, tak to jsou kluci, kteří se rozvíjejí a lepšejí se, a z nich mám velkou radost a doufám, že to tak půjde dál, a když vidíte, když se zase vrátíme zpátky k Adamovi, tak když se budeme bavit o Adamovi a třeba Láďovi Krejčím mladším, tak to jsou kluci, kteří se sami profilují do vůdcovských rolí, a já už jsem třeba tu debatu na toto téma s nima měl, že nejenom, že oni se sami do těch rolí profilují a my to s trenérem po nich budeme v příští sezóně chtít, a jednoznačně na to mají. A jak to bude s Davidem Hanskem? Zůstane ve Spartě on? Tak já bych moc rád, aby Hansi u nás pokračoval, protože jeden z našich cílů i přes to transferové období je, aby vlastně to jádro, které jsme si vybudovali, aby zůstalo spolu. Čili sami stejně tak víte, že Hansi není náš hráč, my máme na hostování. Víte, jak to bylo už minulou sezónu, hodně obtížný, aby u nás pokračoval, ale já bych si moc přál, aby Hansi u nás pokračoval, protože je pro nás velice důležité.